Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní minihier s Javom a dnes som tu s pánom Marvexom. Ahoj, Javo. A s pánom Gamerikom, ktorý asi je teraz ešte trošku mutnutý. Ale nevadí, on sa za chvíľu ohlási. Každopádne, hráme trojkové UHC rany, ktoré už u mňa na kanáli dlho neboli. Jak je to dlho? Máš to spočítaný na minuty, na sekundy, na vteřiny? A vieš čo, je to strašne dlho. A som rád, že Gamerik aspoň že hrá, ale za chvíľu verím tomu, že sa... Dobre. Mutne, odmutne. Vybluňko si do vody? Jo. Jediná voda široko daleko, ty do ní zaučíš. Jo. Chcem rýchlo nejaké jabka zohnať, aby som sa mohol konečne... Tak. Přesne, zakopať, tak ale stejný. Zatiaľ ani jedno jabko nemám. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. No nazdár! Dopak sa nám to tady probudil. Dúfam, že si aspoň kit stihol. Jo, mám digra. Nice, dobre, ja mám Enchantera a Marve? Ja mám taky digra. Nádera, takže vy dvaja diamanty pre mňa a ja uvidím. Ja ešte uvidím, že čo bude. Ale Papanjo by to chcelo nejaké ešte... Ja mám 8 jablek, to mi asi bude stačiť zatím provizorne. Ja mám 5, našiel, ale nemôžem nájsť žiadne jedlo. Ja som našiel ovce a prasata niektorý, tak niečo málo mám. Ale taky to není nic úplně převratného, no. Jednu slepku som našiel, to akože mi nepomôže, ale vidím tu rovno irony a uhlie, takže to si zoberiem. Tak ja už vidím lapisy rovnou, skvěle. No, zase dobré. Jsem si zapomněl zeměnit resource spec, o můj bože, na co ten Marv myslí. Rozmýšľam. Jak sa to volá? Jedna sliepka mi asi nebude stačiť, že? Asi ne, ale je to lepší než nic teda. Akože jo, ale lebo našiel som tu peknú kejvku, si myslím aspoň, že bude pekná tá kejvka. A neviem, že či mám ísť pre istotu hľadať von, alebo... Vypadá vizuálne hezky. Jo. Ale víš, že nezáleží na tom, jak vypadá zvenku, ale jaká je zevnitř. Však práve, neboj sa. Uvidíš, tam bude kopu diamantov v nej. Tak, ale idem ešte rýchlo nájsť aspoň jednu slepku. Výborný, som si zvládl ubrat. Dobrý deň, ovečka. Javo, nech to ovce. Ty ma vidíš? Ne, ale dokážu si predstaviť, jak jí tam obtěžuješ. Ne, ja som... Bez tak už je mrtvá. Nie. V žiadnom prípade. Ty vrahu. No, dobre. Javo vrah. Javo vrah. Tak. Našiel som kejvku, dúfajme. Emeraldos, dobros. Kluci, nechci rušiť. Nice. Som diamantíky první, oh yes. O, nechci rušiť znovu. O, to je kejvka. Oh yes. Leze mi tady mucha po monitoru a velice mě to stresuje. Ja som našiel veľkú prúrvu, ale tu ešte na vrchu vidím nejaké emeraldy, takže poberieme. A teraz sa budem modliť, aby som nespadol do nej, lebo je tam... Ježišku, na křižku, opatruj moji mušličku, tam sú... prosím, ať Javo nespadne. Kamo, idem kopať pod seba. Tak je to branch mainuje. U mne. Já mám kolem sebe tak hloupě dva lidi, že jsem fakt strach, že tady možná už nic nenajdu, jestli si mě najdou, si půjdou po mně. Neboj, to dáš. Jestli něco tuší, tak je to v háji, kluci. Neboj. Jestli oni něco tuší, tak... Já jdem za prvými diamantmi. Kdo tuší, zvládnu. Tak něco tuší. Kdo tuší, má velký uší. Skáčem! Dobre, nechci rušit. Javo skáče, v lávě potom pláče. Ne. To ne, našel jsem prvé diamanty. Gamerik? Já ne. Já ještě ne. Mám si hodit? Hodím si XPčka už teraz. To je asi lepšie, nie? Na začiatku. Ako vy hádžete XPčka? Hážem. No keď máte Enchantera napríklad. Nemám nikdy Enchantera. Že neviem, že či sa to platí hneď na začiatku, alebo... To je asi úplne jedno, hele. No, ono to je stejný, že jo? Jo, ono ti teda stejný množství XPček, tak ako tak. Okej. No zdraví. Díky. Ďalšie diamanty, hoši. Díky. Hoši, ďalšie diamanty. To je fajn. Kolik ich máte, pane? 14 už. Jo, ja mám jenom 8. Tak sa snaž. Snažím sa.
try my best. Á, prvé redstony. Aha, tu je koľko ich? Prvé redstoniky, boli tu 4. Jabo, ja mám pocit, že nám prokoukli naše tajný niky, se ktorýma sme tady byli včera. Á, môže byť, môže byť. Ale nie všetci. Dúfajme. Ne, ale je spousta lidí, ano. Vadí. Redstone. Tady někdo prolízal tyhle kejvky a vůbec to neosvětoval, což mě trošku trápí. Našel jsem diamanty a týpek je zrovna těží, takže to asi nebudou diamanty pro mě, předpokládám. O, předpokládáš dobře. To docela chytrej. Děkuju, děkuju, to mě moc lidí neříká většinou. Oh, nice. I když musím si zamachrovat, jo? Spousta lidí říká, že mám špatnou angličtinu, že mám špatnou výslovnost. A já jsem teď přecházel na novou školu. Na dálkový studium. Abych tam jako nemusel chodit každý den, chápu no. A paní učitelka z angličtiny mi řekla, že na angličtinu chodit nemusím, že mám dobrou angličtinu, že jestli nechci, tak ať tam nechodím do těch hodin. Ale ty by si mal, Marve. To není len tak. Já jsem si tak vyhlídnul pitíčkárnu se hned vedle. No jo, ty pitíčkárny, no. To je zloté. To není zloté, dobrý. Irony. Pitíčkárny jsou dobrý. To je jako pozor. ty jsou dobrý. Jako no. Takhle, já se nestěžuju, že tam ta pitíčkárna je, jo. Jenom podotýkám. A zmiňuji, že hold prostě bude bránit mému vzdělávání. Ó, dobrý deň sa praje, panny Diamant. Tak, hoši. Ervy. Ja už mám, za tým sú emeraldy, no áno. Mám 40 levelu mimochodem už. Ja 35, 36. 40. Ja mám 36,5. 14 diamantu teda jenom. Ja mám 22, takže tiež nič moc. To je bída, kamaráde, to je bída. To je teda. Ale zase tu je kopu redstone. Proč tady chodí lidi, co neosvětlují? Já vůbec nemám tušení, kde byli a kde ne. Já jsem s tou pec zmatený. Víš o tom, že ty robíš to jisté, když máš zapnutý ten tvoj? No vím, ale já neříkám, že je to špatně, jenom že mě to štve. A robíš přesně to jisté? No, ano, ale štve mě to. Tak nerob to, co nechceš, aby druhý robili tebe. To říkáš zrovna ty, který říká, jak podkopává lidi, když je vidí v mining timeu do lávy. A pak se že jsem to nespravil, lebo jsem to nikdy nikoho nenatrafil, ale keby som natrafil, tak áno, spravím to. No, ale stekáš sú to. Tak nestekám. Kamu, nemáš mi co vyčítať. Redstony ďalšie. Kamu, ja koľko mám redstonov? Ja mám pocit, že ja stále ťažím iba redstony. Kolik zbývá času? 3 minúty. 3 minúty není úplne adekvátny čas, vzhledem k tomu, co mám málo na těžínu. Nechci rušiť. Tak držu. 36 redstone mám. Chcelo by to ešte nejaké, len toto už mám pocit, že som to všetko spravil. Ešte nejaké diamanty jedny by sa patrilo nájsť. Gamerik, ako si na tom s diamantmi? Nechci rušiť. Nice. Uh-huh. Nejak takhle. Ó, ďalšia kejvka, tam by to mohlo niečo byť. Diamanty, nechci rušit? Nič. Ujs. Nádhera. Kolik mám? 26, ideálka. Ja 22, Marve, takže ešte hľadaj. Á, práve som našiel. Nice. Vieš čo, možno pre mňa asi nie, ale podľa... Nechci rušit? Podľa Game mňa budeme musieť pre gamera. Ja mám 27. A minútu 55 dokonca. Ja mám 34. 36 mám nedrvartov, chcelo by to ešte aspoň 4. Ja mám 14 nedrvartov, tak potrebu pučiť. Dobre, Gamerik, jak jsi na tom ty? No, jako dobrý to je, mám se dobře. Takže jsi nic nenašel. Ne, jako mám to hrozně moc a... Takže gamer přijde v koženým brnění. Idem, vidím tam něco. Co to je? Ó, další dia! Výborně. Gamer, mám pro tebe 6 diamantů. Tak málo. Vieš čo, ja mám 34 diamantov, ale nie všetky pre teba. Tak. Koľko máte ozaj knížiek, ja mám iba 8. 49. Dobre, super. Super. Ale pre istotu zoberiem 41. level. Nie je to najhoršie. Ale chcelo by to ešte nejaké tie nether warty.
O diamanty! Gamerik, máme pre teba, bratie, diamanty? Nechce rušit? Dobre. Jo, vem je. Poprvý? Ne, já jako... Nerušil, schápu. Nerušil jsem, no. Nice. Byl tak dobrej, tyjo, že... Kamo, akože toto mne tak ide teraz, aspoň ten mining time, to je úplná pecka. 44. level som. Ja vidím fakt? Diamanty, ale tam už nestíham. No, nevadí. Ďabol, to musíš stihnúť. To nestíham, no, určite. 44 ne. Level. Drvar, ty mám. O ne, spoď. Ešte, ho ne. Ja aspoň irony ešte poberiem všetky, čo sú tu. Hoši, hoďte mi rýchlo potom yes. Knihy. Knihy hačte. Házim knihy pod sebe, sú pre mnou. Na stromne asi. Ne, Marve! Tady. Dobre. Kde ideme? Poďte sem. Ja neviem, kto z vás je kto. Tuto to dáme. Ja som pán Peter. Tak, hážu knihy. Už netreba. A diamanty dostanu za to, nebo jak? Dostaneš všetko, nebo sa. Hele, kde seš to ty? Ty máš boss. Ježišmarja, moje goldy! Dík. Ne, ty si mě sebral. Nezebral. Jo, nesebral, dobré. Crafting! Nikto si nespravil crafting! Ja som to udělal, ale daleko, je tady, 5 metrů vedle. No jo. Možná víc. Možná tak. Víc. Vrať mi nejaký knižky. Šup, moment. Vyhoď, šup. A jeden nedrvart mi hoď, prosím. Honem. Tak. Dobre, som tu. Čau. Fire Aspect 2, mám zobrať Fire Aspect 2? Zaber. Čisto Fire Aspect 2 bol iba. A Knockback 2, tak to je super. Nemá niekto irony navíc? Sharpne 4, dobre. Mám 5. Jo, to se mi hodí. Ale dávať niekto... by ti mělo ešte diamanty, ne? On má navíc. Ja mám 13 diamantov. O, tak to... To bude krásne, jestli dáš, tak budu rád. A dávaj prosím ťa najskôr pozor. Nemá niekto lapis? A dám ti. Kejmre, ty jsi socká. Tak sorry no, tak jako jsem nic nenašel dneska. Tak, nemáte lapis? Můžem snižovat? Tu máš, počkej, já ještě správně. Počíš lapis, hodíš mi tedy a tak jo. Kolko chceš diamantů? Jo, můžeme snižovat. Moment, ještě nie. Já si ještě jeden meč zkusím. Kolik máte kdo irony? Já bych potřeboval envilku. Dobře, můžete snižovat. Snižujte. Haló! Čo? Kolik máte k Ironu? Ja mám nejaké. Yes, Sharpness 2, Fire Aspect 1. Hoši, ja mám Protection 4, Protection 4, Podíš Protection videa? 3, Protection 2. Jaj, tu máš dia. Neboj. Ano, Java, máš to pěkný. Strenčku. Prosím, hodíte mi niekto Ironu na Anvilku, prosím. Kde si ty? Podom, človek. Nemám zlaté jako. Vyhodil jeden iron, vážně? Víc nemám. Oblečte se, rychle. Oblíct, boj. Pomoc! Ne! Dal jsem mu jednu ránu. Ten jí dostal panečku, ta sekla. Kamo, já jsem si ještě dal ani strenčku, dal jsem strenčku. Mám helmu a kalhoty. Podajte ho, dávte ho. Kej bude pohlásit tady. Co se směš, já už se mu jednu plesknul a jak se zapálil, to musíme vymlátit, no. Dáte ho, tu je. Já za ním běžím, já ho zruším. Já tě ještě, kámo, dokedy bude? Urňa. Kolko má? Já chci irony. Mám málo. Jo, má ty rychlý boty. Má dvě srdíčka. Nice. Yes. Dobré. Měl irony. A řekl, já mám irony. A proč si mě nedal? Protection 4, kámo, tak to je docela dobrý. Tu máš. Jo. A měl meč? Vieš čo? Môžem si spojiť na Sharpness 5, jak chcete. Alebo dám ti Sharpness 4, Gamerik. Ako ty chceš. Gamer. Jak rozhodneš, tak bude rozhodný. Aký máš meč? Sharpness 2. Tak dám ti asi meč. To má hloubku. Nech máš lepší meč. Ďakujem ti. Strenčky a tak máte niekto, lebo ja mám ešte 15 netherwartov a už mám... Aha, vlastne potrebujem ešte. Ne. Tak, mám 5 netherwartov navyše. Jo, hodíš? Jo, nech sa páči. A
Tak. Koľko máte zlata? Počkaj, kde má toho tvojho svojho teammatea typek? Není tam. Koľko máte zlata, hoši? 0. 6. A hodíš mi? Alebo koľko máš zlatých jablk? Tak sa ťa opýtam. 2. Dobre, tak si nechaj. Faraspekt, kámo. Sharpne 4, Faraspekt 2 mám. Ja mám. Tak čo, ideme ďalej? Jo. No, ako neviem, zvážil by to. Počkaj, iba tuto sa dáme, hore. Počkáme ešte na Gamerika. Marvin, neuchoď prosím ťa ďaleko. Ja som 5 blokov od tebe, javo. No, ja sa o teba bojím. To mne seba nemusíš. Ja som sobestačná jednotka. Dobre, dobre, jedeme. Tak jo, ideme na to, boj. Marve, prečo chcíš ísť tam práve? Čo? Neviem, proč ne. Vy ste amatéry, vy stavíte cestu takhle ze dřeva, proč to nepostavíte z knihové, no? Marve. Kde ste? Jsem v lese. Marve. Kde si? Tady. Dobre, počkej. Dobre, ďalšie vole musím. Indiáni! Tam můžete skočit, tam nechoď je voda. Nechoďte, ne, nechoď tam. Hoši, jedeme. Pojďte za mnou, já to vedu. Tak okay. To jsme mrtví. Ne, ne. Jo, jo. Tady je největší výhled. Tady je voda. Tady skáčem. Ne! Jsi ty normální! Proč jsi tam dal ten blok? Učil si vedle, ne? Ale... No ale, keby som nebol majster v gravity, tak proste... Ach jo. Potrebujem to zabiť, nemáš ani stream. Ubral, Marvex má 19. Má 18 teprve. 19 mám až za 2 měsíce. A ja o tom konečne pochopil nejaký môj joke. To sa trošku bugol. Králi Petře. Dobre. Ah, tam bolo. Tam boli. Terere. Peter, říkaj mi Peter. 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 Znáš ten YouTube kanál, ne? Jo. Peter. Tu bola nejaká... Počkaj, to je naša? Hoši? Jo, ne, není to naša. Toto je naša, nie? Ne, není to naše. Není naše, to není naše. Nie. Dobre, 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 však ja som vás zaujímal. Prosím, kde je tá tvá hlava, stará deravá? Ešte 20 hráčov je, 12 týmov. Tady je hranice. Tam nechoď. Poď sem. Poď sem. Tam niekto zomrel. Ty vogo. Prečo sú tu tak... Ale tady je další hranice. Po dole. Nejdu dole. Odmítám. Počúvaj, musíme sa držať pri sebe. Gamer, kde si? No. Dobre. No. Dobre. Koľko mám ešte poučný? Ešte 2 minúty. Whee! Kde sú všetci? Ale nikto sa mláti, za chvíľku umře. 3, 2, 1, teď. No. To si ako vedel? Jsem koukal do tabu, ne? Mu bude srdíčka. Viete čo, ja si dám asi už strenčky a fajerky všetko, nie? No, tak taky se napiju. Dobre, tak pome. Na zdravie. Dobre, žiadny ďalší poučný nemám. Dúfam, že 50 sekúnd nám to bude stačiť. Do fajtu. Byl jednou jeden králík. Ja som si udial terárku, budu vás jenom pozorovať. Hoši, mám ale iba 4 zlaté jabka. Počkaj, stoj. Stoj, Gamerik. Ja stojím. Tam, počkaj, tam bol niekto, poď! Ale počkaj, tam sú! Marve! Nevidím. Gamer. Oni lezú nahoru, jeden je dole a ten utíká jak sráb. Jdeme nahoru. Jo, jdeme nahoru. Pozor, jdete shodit. Schodil jsem ho. Hezky, nice. Jdem po nich. Kámo! Za Narny a záslana! Nice. Ježiš, kámo, viděl jsi, jak jsem ho skočil? Super, mám 9. Teda skočil a zabil. Tady někdo kope dole, pod náma. Lol. Nevadí, pojď, jdeme. A jo, tady, Branch Miner, tady. Vytopíme ho. Co je to za krtka, ty vole? Vytopíme ho. Pozor. Kdo, Gamer? Kde, co, jak? Já s ním fightím.
Aha, zakopává se do lukrtek. Pozor, za tebou, za tebou! Pomoc, gamer, pomoc, gamer! Jsem mrtvej, jsem mrtvej, jsem gamer! Mrtvej. Útočím, okay. Útočím. Dostane hroznou. Kámo, má málo. Kluci, umřel jsem. Proč jsi robil? Má tři srdíčka. Já vorip, to přitom jsem umřel já. Ale čo jsi robil, Marve? Já jsem bojoval s krtkem, já myslel, že tam jste se mnou, když jste ho vytápěli. My jsme ho vytápěli, my jsme nebyli u něj. Pojď, tam ho máš. Gamer. Polo s hráčem. Koliko má už? Dvě srdíčka. Už víc. Půlku. Tyry. Gamer. Co u ně, bráško? A on je piraně, ale. Pojď, jdeme asi na... Pojď. Kamu, on je zabije takhle. Gamer. Javo, to zvládneš. Pomsi gamera, Javo, pojď. Kamu, dvě srdíčka má, teďka když bys opraštil. Yes, plus srdíčka. Nice. Yes, a vem si tu šápnu 4, kterou jsem měl. A vem si jeho boty. Javo to vyhrá, to nechcem, to nechcem. Týmu, akorát jeden tým je po dvou. Kámo, já musím toto pre... Dávajte bacha, či někdo ide ku mně, alebo nie. Protection 3. Envilku potrebujem, envilku, kámo. Tady máš ještě můj loot, tady máš sharpness 4, sharpness 4 kalhoty, teda protože 4 kalhoty. Sharpness 4 kalhoty. Nemůžeš majznout nohavit, co? Za velký. Pořádně to prober. Kámo, sharpness 2 nechcem, toto nechcem. Javo bacha! Jsi ty normální, Marve, toto nerob mi. Ty jsi hrozný, Marve, to nechcem. Kde mám tu sharpness 4? Feather falling to nechcem. Protection 4 gate si zoberiem. Proč se nikdo nepere? Protection 3 toto nechcem. Dávate na mňa pozor? Sharpness 3, protection 3. Mne nedáváš pozor? Jo. Já ho tu nevidím nikde ten meč, ještě raz to preberiem. Sharpness 4 mám. No vidíš. Dobre, ale mám. Kdyby si chtěl enchant, tak vím, kde ho najdeš. Nechcem enchant, já potřebujem irony, které nemám. Kámo, tady umřel takových lidí, tyjo. Myslíš, že jsem enchantu. Vyhodil irony potřebujem envilku. No, to máš tady nahoře. Petr, pane, tam je tým pod výlový. Oni zrovna bojují s krtkem, aha. Má bys proti němu? Jsou dva, no. Krtek bojuje. Jo, dobrý, ten žlutej boje s tím druhým, jestli ho zabiješ toho, tak je to tvoje. Kamu má půlku, máte stejně, má tři, má tři. Má tři životy, běž. Má srdíčko, nice. Pojď, životy si dej. Tak. Běž, rychle, na toho krtka. No krtek tady, mrtvej, rovně, a trošku doleva, do díry. Doprava. Ne, ty tam chodíš okolo, jí pod tebou, jo. Nice. Kde jsem? Lol. Kde seš? Moment, já tu nemám světlo. On jak se tam spawnul ten bedrock, tak ho to dal do nějaký díry. Já tu nemám světlo. Irony jsem právě vyhodil omylom. Nie, já potřebujem si pospájat věci nějaké. Rozsvěť. A čím? Hele, jeden týpek utíká před borderem, kope. Protection a ten růžovej tak je... Kde? Kámo, já nevím, čo mám, já mám tolko věcí. Vítěš blok nad tebou. A byl je se na tebe láva. Nemůže, čo? Nic může. Dobre, kámo, já mám tak plný inventár. Já z toho nemůžu, tohle je praštěná hra. Diamanty vyhodím, prečo nie, že ano. Jo, tak. To vyhoď. Máš minutu na teleport, javo. To je pohodě. Týpek umírá, lol, žlutý je v bordru. On umírá v bordru, lol. Dobré. To nestihnu. Javo, seš ty proti týpkovi, který má půl životu. Má fulia teda. Ale nemá ho enchantovaný, ne? Má ho enchantovaný. Hoši, no. Já mám všetko protection 4 a protection 5 meč. To je dobré, ne? Je to dobré. Mám si poušný, kde je on ozaj? Nad tebou, v tý budově jakoby. Jo? Rozmýšľam, že či si dám... Mám nejaké redstony, už nemám. Som ich vyhodil asi. Tohle zabiež aj bez trničky, prosím tebe. Jo, je silný? Kámo. Kámo. Nejvíc silnej.
4 kily, 1 asist. Má celý 4,5 srdíčka, javo. A jo, už vidím. On je zadělanej v tom koblu, ne? Marve. Ještě bude hanba, keď ma rozbije. Já se ní koukám, na ní spíš asi. Na ní, jo. Už vás to portlo? Jo. Jo, počkej, to chci vidět. No pojď! Hele, nemá zlatý, jako má jenom chleba. Dvě srdíčka. Nice! Okej. Kámo, výhra. Po dlouhom čase výhra. Peť kilou. Pan Petera, král Petr, to napsali zároveň, to GG. Já jsem dobrý. Můžem? Hej, můžeš. OK, přátel. Kam zletěl? Tu, keď dáš dvojmedzeru, tak vyletíš. Ty si jel meno fly? Aha. OK, priatelia, tak sme na konci dnešných minihier, tak dnešné UHC rany, ktoré po veľmi dlhom čase sme opäť natočili spoločne s Marvexom a Gamerikom, sa nám vydarili, vyhrali sme a ďakujem chalám, že tu boli. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, ak by ste chceli ďalšie UHC rany takto v trojici, tak dajte to vedieť taktiež dole do komentáru. My sa s vami teda lúčime a majte sa, čaute sa, uhý! Mnite sa, ahoj!